Buenos días, dámy a pánové, já vás vítám u naší herní série na hru Zaklínač Bílý vlk odchází a dneska to máme jak vycvičit draka. Tak jo, a kam máme jako jít? Jdi do laboratoře. Počkej, kde bylo to laboratorium, to bylo tu, že? Jdeš, Tris? To není to laboratorium? Dobře udělána ty vole. Všichni ostatní to musí sejít pěšky a... Kde bylo doprčit to laboratorium? A tady vlastně. Nože. Otevřím si, počkáme, až tu Tris zajde společně s námi. Laboratorium je tady. Vypadáš sklíčeně, jsi v pořádku. Nejspíš je to pro tebe těžký, celá tahle svatba. Skvělý, nech toho prosím. Po rozhovoru z jedné firmy došlo, že mezi nimi pro mě není místo. A to přijímám. Necítím žárlivost, ani hněv, jen samotu. Určitě se chceš vrátit nahoru. Ani ne, radši bych zůstala tady a povídala si. Neměla jsem příležitost se někomu vyplakat na rameni. Možná nedošla ta chvíle. Noc je dlouhá a my máme lahev vína. A pár dalších. Nevidím důvod, proč ne. Tahle stěna má smůlu. Já, Regis, Lambert, ale to půjdeme k jezeru. Helmare, běž s Jarem a Michelovem. Ročím, ty běž s Marigoldem. Najednou kvůli ním všichni vystřízlivili. To je dobře, možná je najdem rychlic. Cítíte to? Jo, pak alkoholu a potu. A trpasličích prdů! Najdi barčinu, zlý bach. Jdeme. Tak Tris nakonec políbila Eskela, lidi! Takže nakonec se zdá, že dobrý konec. Jsou u jezera! Takhle to chodí, když piješ z trpaslíky. Ne vždy. Ty jich tolik nebylo. Ne, jich nebyly skoro vůbec, škoda. Měli vynikající vodku. A takhle to pak dopadá. Pro provincie a císařství asi dobře, že tady nežijí. Zajímalo by mě, jak by vypadal vpád ožralých Nilfgaardianů. To je jak drak, který se třeba vrhá proti hladině jezera. Chcete si zahrát ještě nikdy v životě? Uprostřed lesa, bez alkoholu. Budeme to jen říkat, no tak, chlapi. Ale jen jednu, nemáme moc času. Ještě nikdy jsem nepřemýšlel o nahý Ronuncul. Já bych se napil. Já tež. Co je na tom? Já jsem vnímavý, pokud jde o krásu. Geralt to musí zvládat celkem rychle, na rozdíl od hochů, kteří tam povídají nikdy v životě. Tak Geralt tady běží, aby našel ty, které... Cítím je, tamhle je jeskyně, mohli vletět dovnitř. Jdeme rychle, šu.
Ano, ožralí trpaslíci řvou. Jdeme rychle, šup, šup, šup. Geralt to dneska krásně stíhá, tak uvidíme, no. Tady jsou. Ale. Zdravíčko, fešáci. Co zaklínač dělá tady? Jdeš pryč? Není divu, že oslnivé dámy zatěžko je strávit. Jako javor vysoký jej s nebem chce se spářit. Pryč javory i ženami není proč se vadit. Sežer jedný, sežer druhý, břích si budeš hladit. Kdyby to slyšel Marigold, nejspíš by mu bouchnul pytel. Tak jo, parto, nahoru. Staráte se o okolní zvířenu, jak vidím. Nejsou nebezpeční. Ale jsou naprosto opilí. Líbí se vám let? To si píš, bylo to řácky a trolové chlastali s náma. Kde se brali vodku? To nejseš tvoje věc, ty máš a ty na vodka nesáháš. Chceme jen dovést kamarády domů. Ty bereš a jdeš, drak přineseš vodka, my piješ vodka. Ty necháš bejt, my necháš bejt. Jo, mějte se, hezký večer, jdeme. Hvězdy jsou také nádherné, když ti tam hore poplaká, jako brušený démon. Vrči, odvedi odsud, já se ženou ostatní. Počkejte u vchodu. Vida, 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 koukám, že nestrácíte čas, Eskele, dobře ty. Potřebovala podporu a ramenu, na kterým se vybrečet. A našla u toho váka. Díky, že jsi pomohl. Pojď, vážně, potěšení bylo na mojí straně. Napijeme se. Já nechci vědět, co se stane teďka. Zkusíme sklizkou medovinu. A zbožňuji její vůni. To dokáže zahřát. Tak jednou otevřete, ať také vyzkouším ten váš zázrak. Dříve jsem mi píval v cintře k snídani. Každá putyka ji uměla. Dobře se z ní zapít, vrčí chlast. Nemůže to být tak zlé. Když byla tato medovina naposled na stole, způsobila v jídelně velký pozdvižení a krve prolití na králově pohřební hostině. Už jste někdy slyšeli o berserkích, přátelé? Tyto válečníci jsou v bitvě nezastavitelní, neznají bolest ani únavu. Podle skalských příběhů ji nebylo lze rozeznat od medvědů. Ryzí zvířecí besí. To zní jako my po pár fláškách bylinkům, více. Když mi bylo 16, s otcem jsem mě vyplul vydrancovat pár nilfgaardských lodí. Ukázalo se, že to byla obchodní flotila. Víte, co převáželi? Desítky sudů čistý pálenky. Hostina po našem návratu trvala celý týden. I ty nejlepší válečníci z Kelige pak byly několik dnů opoutány na lůžko a vedle postelí měli kýble. Pokud si vzpomínám, to jediné, co dokázalo pomoct tvému otci, byl otvar z Mondragory. Vypadalo to, že se nebo a játra snažila vylézt ven a prosit o odpuštění. Na chuť Regisovi Mandrakovice nikdy nezapomenu. Hezky nám přitom slezli oči, že jo, Zoltane? Aj ta kopa, víc než tu na cihel. A Regis tam jenom seděl a křenil se zatím, co my plivali oheň. To bylo milé setkání. Prostředí nekropole skutečně dokáže své z lidi dohromady a mohli podotknout. Já se nekřením. Ta kuřelka byla vynikající a uměla pořádně kopat. Tak, přestaňte mlít, pantem, je čas lít! Načili, Geralte! Připijme si na Regise! To nemusíte, vážně. Ještě pořád jsem mezi živými. Najmil Regise Rogele Tersify Kotefroje za to, že zachránil život můj i Yennefer. A za to, že dělal taky chlast.
Ale ne. Ne, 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 ne. Emrej, emrej. Ne. Will Gasford, ne, jenom ten ne. Byla svině sama o sobě, takže... Rob? To je ten, co mě provalil vidlema, jo? Nedovol se Rob. Tak se kurva probuď, bílej vlku. Co to s ním je, dopsí? Mateři! No tohle začínám být až moc starý, tohle byla lahev čistého výtažku z Mandragory. Obyčejného člověka by to okamžitě zabilo, ale naštěstí tady náš záklinač má lepší metabolismus. Čistá Mandragora je jedovatá i pro zaklínače, naštěstí si jen lokal jen malý doušek a udělal to jako první. Dám mu zlatou žluvu, jinak zemře den před vlastní svatbou. Zotracení, to je materiál na baladu. A co ty ostatní lahve? Všechno Mandragora, obávám se. To by se obávat měl, ale kdyby to byl někdo jiný, už by byl dávno po smrti. To nezastavilo by Jalmarovi, Jarpinovi, Michelovi, kdy nedal řádku na kladačku. Dostalo to do břeska. Naše madam Bělovláska si tady obrátí střeva na růby. No, skrytský palenky se už nikdy nedotknu. Díky, druhé. Já, co se stalo? Chce se mi zvracet. Odpust, příteli, ohrozil jsem tvá játra. Pomíchal jsem lahve a místo pití jsem přivezl přísady na léky. Jaké přísady? Co to bylo? Výtažek z Mandragory. Zešílel jsi? Kdyby to byl někdo jiný než já, Eskel nebo Lambert, už by čuchal ke kytkám ze spoda. A já vím, proč je tak roztěkanej. Pamatujete si na tu mladou blond holku, asi tak o 200 let mladší než on? To je Freya, jako nová pomocnice. Pozor na jazyk, hochu. Sklapněte už, jak je ti Geralta. Už líp, pojďme to svinstvo vyhodit. Jsou takhle menší turny. Už jsme rozehřáti, co se takhle postavit legendárnímu Geraltovi z Rivie? Máte tu dřevěná mečiska? To si píš, nemohli jsme opustit, aby těch pár děcek, co přežilo mutace, zranilo hned v první dnech výcviku. Tak rychtý, zkusíme to. Počítají živoucí legendy z možnosti, že dostal nakopáno za dele. Nejsem neporazitelný, Jarpene. Aj, to už jsem viděl, ať si neporažený si porád naživu. Jdeme na to, gaří, kdo jde první? Mě vynechte, jsem jen obchodník. Jako bojovník jsem nestal za moc, ani když jsem měl obě ruce. Na tož pak teď. Bojuji, jako bych byl král démonů, Geralte. Dostřel. Ale ne. Jdeme na to, toho vyřídíme během 5 vteřin, ani ne. Jsi skvělý bojovník, zaklínači. Ty taky. No tak, Geralte, zotrsáme. S radostí. Ty jo. Pobít své kamarády, to je nejlepší. Betal na práv, díky. Nakoupu ti zadnicu, zaklínaču. Jen to zkus. Tak úplně jistá. Já znám to. Tak, na to se bude platit asi ten krátký jeden lowy. Krátké a jeden lowy. A krátký a jeden lowy. Je, můj frňák. Lamberte, jsi na řadě. Tak se podíváme, jestli v těch starých kostech ještě zbývá nějaká síla. No, zřejmě, že zbývá.
Chceš slyšet básničku? K čertu s tebou! Kdo je další? Připrav se. Jdeme na to! A jeho se tady musí se také domlátit. Jdeme na to, pojď. Dobrý boj, Vuku. Díky. Říkaj si, co chceš, zaklínačů, ale jsi neporazitelný. Bitvy jsem vyhrál. Je čas pověsit meče na hřebík. Dost toho patosu, na Geralta, na další 300 roků. Máš za sebou víc než kterýkoliv jiný zaklínač, Geralte. Na to se napijeme. Na vaše zdraví. Nadešel čas na skutečně děsivý a hrůzostrašný příběh. Už teďkom čuju, ako mi vlnu gatě. To je jedna z těch storek, které uháňáš oknem do tak šamstřištrině ze strachu z jejího choťa. Pst, každopádně to začalo někdo poblíž Mariborského lesa. Geralt a já jsme se rozdělili na cestě. On jel do Brugge, zatímco já vyrazil do Majin. Já jsem jel po hlavní cestě, když tom náhle spatřil lepou rusovlasou děvu, hned u cesty. Oči zelenější než smaragdy. Rety barvy krve. To si pamatuju, byla to... Pst, neruš poezi, jak jsem říkal. A ne, Mariko, to je opravdu příběh. Opatruj se, Marigolde. Než se opět uvidíme. Ježiš, takový mladý Marigold. Už by připomíná to herce trošku. Ze seriálového Zaklínače. Takže dámy a pánové, tak si to necháme na příště. A uložíme se tady. Já to hned radši udělám. A uvidíme se u další části na hru Zaklínač, Bílý vůk odchází a budeme dělat Marigolda, čili musí kůži. Tak zatím adios amigos a děkujeme za každý úper, za každé vaše sladití. Adios.